Zdraví vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o volbách v Evropském parlamentu, O slušnosti v uvozovkách na sociálních sítích, o vývoji války na Ukrajině. Samozřejmě se nevyhnu úvodnímu ceremoniálu Olympijských her v Paříži. No a pak to bude velmi zajímavý, skutečně velmi zajímavý dvojí metr a nevšední komentář ze sociálních sítí. Jdeme na to. Aktuality za posledních 14 dnů nemohou začít ničím jiným než, já bych to nazval, hloubkou demokracie v Evropské unii, v Evropském parlamentu. Víte, že proběhly volby různých funkcí a funkcionářů v Evropském parlamentu a dopadlo to následovně. Zase ti správní vytvořili takovou skupinu, zablokovali ty, ty v úvozovkách špatné, tomu se říká demokracie v Evropské unii, říká se tomu taky sanitární kordon, já vám pak tomu něco řeknu a, a už to frčelo. Tak, ale tady nejdřív popis. Filip Nerad, Klára Dostalová neuspěla ani ve druhém kole volby místo předsedů nového europarlamentu, získala pouze 116 hlasů. Potřeba bylo alespoň 305. Sanitární kordon, to je ono, vůči patriotům pro Evropu v Evropském parlamentu zjevně funguje. Všechna místa místopředsedů místo už byla obsazena. Druhý tweet Filipa Nerada. <coughs> Praktická ukázka toho, jak bude izolace a vliv patriotů pro Evropu v, v Europarlamentu vypadat. Po včerejším neschválení jejich kandidátů, včetně kláry dostalové do stálové dovedení, dnes europoslanci jasně zamítli jejich návrh debatovat o střelbě na Trumpa kordon sanitér, to je ten sanitární kordon, v nejčistší podobě. No a poslední takový příklad, Michal Bláha, což je pirát, který to ani tak moc jako nepřiznává, protože protože ze sebe dělá takového neutrálního komentátora na sociálních sítí a hlídače státu. Hlídač státu, to je jeho, to je jeho projekt. Ať se jim to líbí nebo ne, jsme třetí nejsilnější frakcí v Evropském parlamentu a podle zvyklostí jsme tak měli mít nárok na dva místo předsedy. Komentovala výsledek pro Dostálová. Dostálová neuspěla ani v jednom ze dvou volebních kol. V prvním získala 214, ke zvolení potřeboval 333. Ve druhém jí pak důvěřovalo jen 116 poslanců, to jsem říkal, výsledek přijala s nelibostí. Napsali novinky. A on říká, demokratická většina rozhodla, ať se to paní Dostálové líbí nebo ne. No, a to je právě ono, demokratická většina. No tak demokratická většina znamená to, že když po parlamentních volbách v roce 2025 budeme mít většinu, tak opozice nebude mít vůbec nic. Bude psát Michal Bláha to tež. To znamená, že ta koalice prostě to převálcuje a opozice nemá vůbec žádnou pozici, třeba ve vedení sněmovny. Skutečně tohle to bude ta cesta? Ne, takhle to není. Demokratická většina rozhodla, píšou tíhle tí lidé jenom v momentě, kdy jim se to hodí. A když by to bylo opačně, tak řeknou, že to je, že to je, že to, že to je špatné pojetí demokracie, že většina nemá válcovat ten, ten zbytek. No, teď si řekneme, co je ten sanitární kordon. Oficiálně se ten kordon aplikuje na takzvanou krajní pravici. Skutečným kritériem je ale negativní postoj k evropské integraci. Takhle to působí a vypadá. To znamená, kdo nechce víc Bruselu, jo, a já tomu říkám, že je proti Evropské unii. Za mě je to v pořádku, já jsem byl vždycky jako euroskeptik. Ne proti Evropě, jo, nespojovat Evropskou unii a Evropu. Tak, ale oni ho nazvou jako Evropského, tak v důsledku toho je progresivisty a zelenými ideologie a liberály vlastně dán úplně jakoby bokem kde nejvíc na tom spolupracuje EPP, protože jim to vyhovuje, protože pak má samozřejmě víc funkcí, že když se nemusíte dělit se všema těma frakcemi, no tak víc funkcí zbyde na vás. Demokracie za mě je střed různých názorů, respektuju, že vyhrál někdo jiný, i ten někdo jiný by se měl zase respektovat, že vyhraje třeba ten můj pohled a můj názor. Není obvyklé, aby ten druhý byl od začátku ostrakizován a vlastně posouván někam na kraj a dáván do toho sanitárního kordonu. Už jenom proto, že se to může jednou obrátit, tak říkám, já to schválně použiju, tady to takhle to nahráváme, zanecháme elektronickou stopu a připomenu to všem těm po parlamentních volbách 2025, jestli budou stejně se na ten sanitární kordon dívat. Poslední dvě informace k tomu: ten kordon se dnes aplikuje, co jsem si našel, plně nebo částečně na 190 euro poslanců. Takže ty jsou jako by úplně, úplně vyřazeni bokem, ať už jsou to patrioti, suverenisty, nebo někteří poslanci z ECR. Nicméně na konci se hlasuje v Evropském parlamentu a všechny hlasy jsou si naštěstí rovny. Eh, rovni. Eh, já se bojím toho, aby ten, kdo je v tom kordonu, tak, aby nakonec po příštích volbách nikdy někoho nenapadlo, že by měl třeba poloviční hlas. No, teďka, abych byl fér, tak co o tom řekli politici? Veronika Vrecion má 22. července po europoslankyně za ODS. To mě překvapilo, a já vám tady říkám ty věci tak, jak jsou, nejenom ty, které se mně hodí, abych je mohl kritizovat. Tady bych chtěla upozornit, že naše frakce ten sanitární kordon nerespektuje. My jsme vždy říkali, že je potřeba komunikovat napříč. Takže to jsem rád, děkuji za to. Skopeček se zastal, ano, sanitární kordon ukazuje demokratický deficit EU, je, je ostudou parlamentu z 20. července. Také, já jsem rád, že to kolegové z ODS takhle pojímají, e, protože si myslím, že to je správný pohled. Naproti tomu, e, proti tomu Farský, Jan Farský ze stanu, sanitární kordon kolem Patriotu, pole Farského je to naprosto v pořádku. Tak takhle to vidíte, tu demokracii. Ale kdyby se to náhodou týkalo jeho nebo stanu, už by to byl problém. Takže tady vidíte i ten sanitární kordon. Kromě deficitu demokracie lze také dát do škatulky dvojí metr, protože kdyby se to náhodou otočilo a týkalo se to těch správných, tak by to samozřejmě bylo špatně. Tak a když už jsme u toho, Dvojího metru, vlastně, tak budu pokračovat v těch aktualitách. Věci a informace, které se týkají Trumpa, té střelby na něj, zpochybňování, jestli si to nepřipravil sám, přání smrti a tak dále, všechno to jsem zaznamenal na sítích. Opět, když je to tím správným směrem, tak je všechno tolerováno. Tady příklad. Tady je Colin Rack, který se věnuje, věnuje tomu té střelbě na, na Trumpa. Je tam i taková zajímavá vizualizace, jakým způsobem vlastně šlo fakt o obrovskou náhodu o pár centimetrů a ten atentát by byl úspěšný. No a Martin Pánek, to komentuje a better world was possible. A svět by mohl být jakoby lepší, jo? kdyby se to jako povedlo, kdyby se, kdyby se jako trefil. Můžete si představit opačně, kdyby takhle někdo udělal se pokus udělat atentát na Bidena, nebo já nevím, u nás třeba na Petra Fialu, aby jsme to takhle jako měli ten, ten příklad z České republiky a někdo by napsal tohleto, co by se potom odehrálo, neuvěřitelný. Druhý příklad. Jamila Stehlíková. To je velmi agresivní. Babiš vykřikuje do světa, že Česko se chystá na válku s Ruskem. Není to sranda. Poplašná zpráva se dostala do ruských státních médií. Je to voda na Putinu válečný mlín. Andrej Babiš je debil. Jeho voliče, jeho voliče nejsou na tom lépe. Jeho voliči, když už teda, tak to má špatně, ale to je jedno. Takže i ty voliči jsou debilové, jo, jinými slovy. Babišismus je pro Česko největší bezpečnostní hrozbu. To napíše Jamela Stehlíková. Kromě toho, že my neovlivníme, kdo jak přebere, jaký rozhovor, kdo ho otiskne, zase je to precedens, protože když pak se otiskne rozhovor s Jamelou Stehlíkovou v ruských médiích, tak já bych jí mohl tímhle s tím mlátit úplně stejně. Tak, ale oni takhle poučují, takhle útočí, spochybňují, nebo dokonce říkají, že, to, že je škoda, že se nikdo netrefil na toho Trumpa, nebo že nějaký politik je debil, nebo jeho voliči jsou debilové. Ale na druhé straně, když se to děje opačným směrem, bez těch urážek ovšem, jenom prostě ty lidi jsou naštvaní, třeba v tom případě toho atentátu na Trumpa, že už toho jako bylo dost, tak najednou titíž Utlumují tu e, a jakoby agresi a chtějí, jako aby se přestala šířit nenávist. Tady se vám připravil takový přípla, e, příklad. E, takže oni poučují, aby ostatní se uklidnili, ale sami, jak jste teďka viděli, tak sami tu nenávist šíří. Tady, Jan Farský. proč šíříte nenávist? Proč dále rozdělujete jako společnost? Proč pošláváte skupiny lidí? proti sobě. Vy víte, jaký motiv měl střelec, nebo snad podsouváte liberálům, že jejich představou demokracie jsou atentáty a tak dále. Filip Titlbach, jste normální, přestanete tu rozmíchávat nenávist. Už přece nejste ten mladý, hloupý fracek, co hajluje z okna auta. Jste dospělý chlap, máte zodpovědnou funkci, tak se podle toho chovejte. To jsou reakce na Filipa Turka a na jeho komentář k tomu atentátu na Trumpa. Jaroslav Bílek. Není vhodná doba k rozmíchávání nenávisti. Politici by teď měli lidi především spojovat. A to bez hledu na jejich světonázor a přesvědčení. To jsem vám tady před chvilkou přečetl. Byť teda Jamila Stelíková není politička, je to bývalá politička, bývalá ministrině. Ale napsat o nějakém politikovi, že je debil a že jeho voliči jsou také debilové a že je bezpečnostním rizikem pro stát, politická strana, která oslovuje třetinu, tak mně přijde teda síla. Petr Honzejk, moc se umlouvám, ale takhle hicovat nenávist v momentu, kdy je potřeba hlavně zastavit spirálu eskalace a eskalace, eskalace není dobré. Možná máte pocit, že je to pro vás a pro vaše voliči jako dobré, že to chtějí, že na to můžete trhnout nějaké body. Ale dobrý politik by neměl být jen průtokový ohřívač emocí. Tak, takže tady vidíte, Jedním směrem se mají ty emoce utlumit, a jejich kolegové, kamarádi, kteří je lajkují, nebo často i oni sami, se ale do nás pouští tak, jak já jsem vám tady přečetl. No a když už jsme u toho, tak jsem za poslední týden, co jsem byl na dovolené, tak jsem se tak jako juknul na sítě a našel jsem krásné příklady toho utlumování té vášně ze strany voličů pěti koalice. Body shaming kam jen oko e, dohlédne. Podívejte se ty příklady, podívejte se tu, ta vulgarita, podívejte se na tu agresi. A tady jsem si nevšiml e, nějaké uklidňování. A to jsou ty lepší voliči. Tady. Co to je? Jan Srn nebo co? Něco takového. Ty skur trpaslíku. Zales. Tady. Jarin Dospec. Vážně si myslíš, že máš právo ukazovat na druhé skřete. Zales zpět svému otrokáři Babišovi do rekta. Tady. Lucie H., tam máme mimochodem několik tisíc sledujících, jo, na, na, na X-ku. Mám tu židli pro Patrika Nachera, tam je fotka té velké židle. Za to, co poslední dobou předvádí. Než na ní vyleze, něco si přejme. Třeba Anosekta, pryč z politiky. A teď pod tím ta debata. Mr. Gregor, vy tam z Loprcka museli vysadit jeřábem. Nebo e, ať si to zaplatí, tolik zla v jednom malým tělíčku. Také se těmto tvorům říká zkrátkou skútr. A teď tam je, co to je ten skútr, jakože je to fonety, fo, fonetické a znamená to... Já to tady přečtu tak, jak to je, jo? Skurvený trpaslík a tak dále a tak dále. to takhle se, to je normální, fakt jako běžný, to jako není tak, že, že by to bylo něco výjimečného. a já bych to tady dal. Jo? Ono se to určitě asi děje všemi směry. Já jenom říkám, že tíhle voliči ze sebe dělají ti, e, ty lepší, ty vzdělanější, kteří přece volí pěti koalici. A ty debilové, abych použil slova, že byli stehlíkové volí, ano. Ale za mě teda zdaleka nejsou takhle agresivní, jakkoliv, jak říkám, jde to všemi směry. A já jsem vždycky vyzýval svoje voliče a voliče, ano, nedělejte tohle. Nedělejte tohle, e, jako nepište tímhle tím způsobem, takhle vulgárně neurážejte politiky pěti koalice, a si o nich myslíte cokoliv. Buďme v tom, v tom fakt jako lepší. Tak, tady jsem při té příležitosti našel, že jeden politik, a to italská premiérka Meloniová, vyhrál být nepravomocně spor, kde novinářka musí zaplatit, kde jí musí novinářka zaplatit 126 tisíc kvůli narážkám na její výšku. Jo, 5 tisíc euro. Italská novinářka Gila Cortesová. Takže vidíte, že dělat si legraci z postavy minimálně pro novináře už se nemusí vyplatit. Zatím je to nepravomocné, uvidíme, jak to dopadne. Poslední téma posun války na Ukrajině. Nejprve zde starosta Kličko, starosta Kieva prohlásil, tak vidíte, že už je to takové veřejné, že už to nejsou proruští šváby, ale už to říkají i výrazní politici z Ukrajiny. Zelenský bude muset o územních ústupcích Rusku vyhlásit referendum, aby se to jako někam posunulo. Tohle to říct já nebo někdo z ANO, tak se, všichni, tak se všichni zblázní. Tak doufám, že Kličko nebude mít nálepku, že je proruský. Stejně tak Novinka, že Zelenský si volal s bývalým americkým prezidentem a vlastně teďka kandidátem Trumpem, a vlastně poprvé od ruské invaze na Ukrajinu naznačil, že je ochotný s Moskvou jednat. V projevu k národu navrhl, aby Moskva vyslala delegaci na příští mírový summit, který by se měl uskutečnit v listopadu. Jak jsem řekl, Zelenský si telefonoval s Donaldem Trumpem. A rozhočil, a rozhovor označil za velmi dobrý. Dohodli se na osobním setkání. Takže mimochodem, všichni ti, kteří říkají, když tady fandíte Trumpovi, nebo když něco napíšete pozitivního o, o Trumpovi, tak jaký jste jako pitomci, zase ty nálepky. Ty, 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 mimochodem, ty nálepky už jdou úplně u každého tématu, jak uvidíte za chvilku u zahájení Olympiády. Úplně u všeho. Toho podpora, nepodpora Trumpa nevíme. Ale tady samozřejmě, když Zelenský řekl, že si s ním zavolal a že a nemusel, že jo, protože on zatím není zvolený prezidentem, ale zavolal si s ním a bude, setká se s ním, tak jsem zvědav, jestli ty nálepky přijdou, nebo tady je to v pořádku. S tím souvisí, že v červnu proběhl Mírový summit ve Švýcarsku a tady jsem narazil ještě na zajímavou věc, souvisí to s tou Ukrajinou že vlastně ten summit, ten výsledek toho summitu hodnotí jinak světová média, to máte tady takhle ten print screen, který vidíte, kde vlastně to hodnotí jako neúspěch v rozporu s tím, jak to komentoval Petr Pavel, prezident České republiky, že summit předčil očekávání. Tady máte i tady máte takhle fotku, tady máte odkaz, tak teďka nevím jenom, jako kde je pravda? Tady vidíte, že i vlastně jak lze dvakrát různě se dívat na jednu věc, které se účastní desítky, stovky lidí. Jedno, jako že se to bere jako neúspěch nebo neposun, nebo nevím, jak, jak to jako nazvat, a druhý, že to dokonce předčilo e, očekávání. Takže jak si potom z toho můžete udělat názor? Jinými slovy, tady možná je to o tom, že není ten svět opravdu černobílý i na věci. Které jsou pod dohledem um, um, médií a dějí se vlastně v přímém přenose. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitelů. Ochrana spotřebitelů, tentokrát to skutečně bude hodně o těch spotřebitelích. První informace, tisková zpráva Energetického regulačního úřadu ERU, rekordní rekordní pokuty za první půl rok 12 milionů korun, což je rekord za více než 20 letou existenci úřadu. Za těch prvních 6 měsíců letošního roku je to víc než za celý loňský rok. Nejčastější problémy, které ERU řeší, se týkají vyučtování a reklamací. Takže oni dostávají ti dodavatelé pokuty za to, že neplní své povinnosti vůči spotřebitelům, to je pro nás, pro spotřebiteli dobře. Právě aktuálně je to za pozdní vyúčtování. Takže zaplat pambu za to. Díky vlastně i těm pokutám se zlepšuje to postavení těch spotřebitelů. A pro ty spotřebitele to znamená, že se mají obracet na energetický regulační úřad, kdykoliv mají pocit, že se s ním že se s nimi nejedná dobře, že to není v pořádku. Tak, tak to je první informace. Druhá, DTS udělal srovnání cen hygienického hygienického zboží a podle očekávání, o tom já tady hovořím už několik let, tak jsme dopadli velmi špatně. Drogerie, DM, eh, Rosman a podobně, to znamená ty, ty sítě, eh, které jsou i, i v v těch sousedních státech, tak když se tady udělal takový kontrolní nákup, nákupní koš zahrnoval 30 položek, tak my jsme z toho vyšli nejhůř. Tady například za nákup domácí chemie v německé pobočce řetězce Rossmann, za tuto část nákupního seznamu bychom tam zaplatili o 25% méně než v Česku. Takže v Německu o čtvrtinu levně, levněji. Tak, eh, pak tam vlastně tady máte zase klasicky, najdete tu tiskovou zprávu D-testu z 18. července a konkrétní eh, příklady eh, různých těch výrobků, toho balení, eh, to, co, to, co u nás eh, v české drogerii stojí eh, 1,5 litrové balení Pracio, prostředku 249 korun, tak v Německu po přepočtu 118, v Rakousku 122, na Slovensku 196. To tam všechno tohle to najdete. Za mě jako neuvěřitelné, furt se to opakuje. Já byl teďka na Madejře a musím říct, že jsem tam koupil spoustu věcí na oblečení, protože i ty ceny na ten přepočet krát 25, krát 26 euro jsou úplně někde jinde. Jo, třeba boty, jsou dvakrát, mně přijde třikrát levnější než, než u nás. Jo? Fakt jako neuvěřitelný. To znamená, je to o tom prostě, co my jako spotřebitelé si necháme líbit, že máme více hledat, ne všechno za každou cenu kupovat. No a ty, když jsou ty letní měsíce a cestujeme víc, tak využít to cestování i k tomu, že tam prostě nakoupíme věci, které u nás jsou dražší a to značkové e, oblečení, k tomu, k tomu také patří, stejně jako ty, ty drogistické věci. Tak, a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Politická hyperkorektnost a Olympiáda v Paříži. Ono to vypadá, že to nejde k sobě, ale bohužel to do sebe krásně zapadá. Bohužel, místo by to bylo o sportu, tak já to mám v této rubrice. A dokonce dvakrát ve dvou případech a příkladech. Jinak Olympiáda byla zahájena minulý pátek. Českým sportovcům držme palce, ať uspějeme. A no a teďka ty konkrétní příklady. Takže nejdřív to začalo tím, že jeden z nosičů olympijské pochodně byla vybrána Minima Geste, která si říká Drag Queen, tedy muž převlečený za ženu. Ono to vyvolalo nějaké protesty. Nicméně starostka platí, že si za svým krokem stála a takhle to i, i, takhle to i, proběhlo. Vysoké podpadky, paruka, make-up, už to frčí. jak říkám, nikdo proti tomu nic nemá, jenom nevím, proč jakoby tyhle ty věci spát úplně jako do všeho. Proč jako se tím chlubit, nebo proč to dávat tam, kde to nesouvisí. Jak to souvisí tohle se sportem? Jo? Tam bych očekával, že jsou to spíš vysportovaní lidi, bývalí sportovci, úspěšní sportovci, úspěšní lidé v jiných oblastech, nevím. Ale dobře, pak to pokračovalo tím zahájením ve stylu satyry. Na první pohled to vypadalo, jakož to byla satyra vůči ve vztahu k poslední večeři. Takže taková jako legrácka na úkor křesťanů. Mně to principiálně nevadí. No, tam já jsem agnostik, nejsem jako věřící, nejsem katolík, křesťan. Mě to nevadí. Mě je spíš o to, ono to zapadá i do toho jakoby dvojího metru, že tohle z toho si ty organizátoři satyru tohoto typu by si na islám nebo na kvér lidi nedovolili. To by si nedovolili, protože by dostali hrozný čout. Ale tady, proč to, proč to neskusit? Potom se kolem toho rozjela debata, kritika. Což já říkám: když máte svobodu projevu, svobodu uměleckého projevu, tady to vidíte i znázorněno hezky, fotografie tady vidíte vedle mě, tak pak máte mít i svobodu možnost kritiky toho projevu. Jo, není možné mít svobodu projevu, ale zakázat kritiku. Protože když toho kritika zase onálepkujete, že to je nějaký konzervativec za zamrzlý ve středověku, nebo dokonce Putinův zase vazál, ruský narrativ a tyhle ty věci, no tak vlastně pak ty kritici už se k tomu veřejně vyjadřovat nebudou, protože nechtějí mít ty nálepky. Jinými slovy, svoboda projevu, svoboda nějakého kulturního projevu, ta je v pohodě a svoboda kritizovat Tuhle věc, událost, ta už se nálepkuje, tak aby zase byl na to jeden názor, jsme zase na začátku. Že i, i na zahájení Olympiády a jak se to pojme, by měl být jeden názor. Když máte jiný, tak jste primitiv, s ruským narativem, nechápete to, na cásku a podobně. Zase, zkuste si to představit. Kdyby byla nějaká parodie satyra na islám muslimové by se rozčilovali. Logicky. A vy byste se rozčilovali i na ty muslimy, že se oni rozčilují, že se zlobí, že to kritizují. No, všichni si dovedeme představit, že by se tak nedělo. Že by naopak spousta těl z těch mudrlantů řekla: Mají na tu kritiku a rozčilování právo, protože je to třeba urazilo. No, takže tady to vidíte jako hezky. Ono to mělo vývoj. Pak přišla nějaká e, omluva, drag queens byly chyba, pořadatelé Olympiády se omluvili křesťanům za úvodní ceremoniál. Oni se nakonec vlastně neomluvili. E, oni jenom říkali, e, že to neměla být e, poslední večeře, ale mělo to být e, něco z řecké mytologie, setkání bohů a podobně, takže jakoby něco jiného, což ale zase nekorresponduje s tím, jak ta hlavní představitelka sama na sociálních sítích říkala, že představuje vlastně Ježíše, takže oni si teďka trochu protiřečí, ale aspoň napsali, že tenko by to mohlo urazit, takže to nebylo cílem a že se jim omlouvají. No, kolem toho velká debata zase, a zase je to i u takového nevinného tématu, ti správní, ti špatní, neuvěřitelný, tak u toho, u toho vlastně oblečení těch českých sportovců. Když jsme u toho, tak to asi nepatří do politické hyperkorektnosti, ale navazuje to na tu Olympiádu. Moment, který eh, taky korunoval to, to zahájení, a to je, že olympijská vlajka na ceremoniálu byla vyvěšena vzůru nohama. To tady vidíte eh, v těhle těch dvou eh, obrázcích. Tak, eh, k tomu ještě eh, drobné pokračování ve vztahu k Paříži a to, co Paříž aktuálně řeší, a to je. Špinavá scéna. A tady umělá inteligence udělala selfie francouzského prezidenta ve vyčištěné scéně. Teď vidíte fotku francouzského prezidenta a za ním ten bordel na té řece. Mezitím pařížská starostka se vrhla do řeky, aby ukázala, že je čistá, ale kolem ní plavaly odpadky. To bylo 17.7. Ta fotka vypadá, že to je v čisté řece. Nicméně 28.7. se kvůli Olympiádě čistili roky, stačil jeden déš a je zase plná výkalů. Jo, takže zase zpátky ta vyčištěná řeka po průtrži Mračen byla zase špinavá. Takže takové zajímavosti kolem, kolem olympiády. Jak vidíte, toho sportu potom je málo, ale ono je to očekávané, že tyhle ty věci, nebo očekávatelné, že tyhle ty věci vzbudí tu debatu. Správně by se mělo debatovat o těch sportovních výkonech. Jo? Nikoliv o těch věcech, které právě se dá zařadit do politické hyperkorektnosti. Ale oni vědí, proč to udělají, dělali. Je to taková provokace, satyra a pak se diví, že se někdo ozve. No, na závěr v této kategorii, jak jsem byl na Madejře, jsem vám řekl, tak jsem tam měl politicky korektní VC. Tady máte tu fotku, mám pocit, že si z toho právě tam dělali srandu, jak vidíte, jako pánové, dámy, něco mezi a pak něco jako ufon, takže vlastně si tam vlastně všichni najdou svoje. Mimochodem vlastně jsou to na jedních dveřích, jo? takže tam vlastně můžou jít úplně všichni. Tak jsem se tomu zasmál, vyfotil jsem to a jsem rád, že si z toho dělají srandu nejenom v České republice, ale i vlastně na portugalské Madejře. Tak a my jdeme na dvojí metr. Mám pro vás dva dvojí metry, jeden se týká sportu a přímo se to dotýká olympiády, když už jsme v tomto tématu. Ten dvojí metr se týká vlastně pohledu americké antidopingové agentury, která u amerického atleta, sprintéra byla benevolentní a proti tomu u čínských plavců velmi kritická. Ten dvojí metr vlastně vidíte i v samotném titulku tohoto článku dvojí metr, Doping se mu do těla dostal omylem. Na Olympiádu může. O co jde? Americký sprinter na 100 a 200 metrů, Erion Knighton, měl pozitivní test na trembolon. A e, hrozilo tedy, že bude vyřazen e, z, vlastně z kvalifikace, americké kvalifikace. Když uspěje, dostane se do, na, no do první, na první tři místa e, nebo no do třetího místa. Tak je vlastně kvalifikován a může jet na Olympiádu. On vlastně prohlásil, že se mu ta látka dostala do těla z kontaminovaného masa bez jeho vědomí. No, a americký, americká antidopingová agentura mu to uvěřila, takže vlastně se mohl účastnit té kvalifikace, kde se kvalifikoval, a na Olympiádě ho uvidíte. Tady máte celý článek o tom. Naproti tomu, proč o tom tady mluvím, právě americká antidopingová agentura rozhodnutí v kauze čínských plavců kritizovala. Tam vlastně došlo k podobné situaci, 23 čínských plavců měli rovněž pozitivní test a stejně jako ten americký sprinter uvedli, že zakázané látky se jim do těla dostaly v důsledku kontaminace. S tímto vysvětlením tedy Světovou antidopingovou agenturu. Oni přišli s tímto vysvětlením a stejně jako jejich američtí kolegové uspěli. Jo, takže uspěli. Ale americká antidopingová agentura to kritizovala, přičemž ale ona sama vlastně to uznala u svého sportovce. Tak uvidíme, jak to dopadne a jaké budou výsledky čínských plavců a tohohle amerického sprintera. No, a teď mám pro vás. Dvojí metr v zásadě úplně v krystalické podobě. V krystalické podobě, aniž by to autor zřejmě chtěl. Jo, je to spontánní reakce Jana Simkaniče a reaguje na, na situaci, která už tady proběla před několika týdny, vlastně měsíci. A to byla debata v událostech komentářích mezi kurátorkou a Davidem Černým. Jde o ty motýly na obchodním domu máj na národní třídě. Tak, jakkoliv nesouhlasím s paní kurátorkou, a myslím si, že Praha by měla mít různé vrstvy a zajímavosti, připomínám tančící dům, který byl svého času kritizován a dneska tam ho chodí fotit turisté ve velké množství, tak jakkoliv já s nesouhlasím, ale nesouhlasím taky s tím, jak se k ní David Černý v tom e, pořadu v té televizi choval, kde ji urážel, schválně komolil její jméno. Tady máte odkaz, můžete si to pustit. To je za mě prostě špatně. No a teďka, jak to Jan e, Simkanič e, popsal? To je přesně, on vlastně krásně popsal svými slovy to, co já tady. Celou dobu točím, o čem točím, to, na co upozorňuji roky. On tady vlastně popsal ten dvojmetr, aniž by ho tam vyslovil. Poslouchejte. Až se zase povedou sofistikované debaty o tom, jak je možné, že ve volbách může zvítězit Fico, vulgárně urážející slovenskou prezidentku, nebo Trump, vysmívající se lidem s tělesným postižením, nebo Zeman, zesměšňující všechny kolem, nebo Klaus, arrogantně se povyšující na celý svět, stačí se podívat na český Twitter a to množství reakcí, které učurávají nadšením nad tím, jak to jeden arrogantní sebestředný hulvát a buran, to je ten David Černý, nandal jedné dámě v televizní debatě tím, že ji urážel, skákal jí do řeči a ani nebyl ochoten správně vyslovit její jméno. A to ani po upozornění od moderátora. A to jen proto, že měla jiný názor. Jak jsem řekl, já s tím jejím názorem jsem nesouhlasil, ale takhle jako hulvácky se k ní chovat s tím nesouhlasím taky. Ne, a teď to přijde, jo? Neochota chovat se k sobě a priori slušně a s respektem je v době hrdinů schovaných za bezpečím klávesnice obdivujících sociopaty a psychopaty, kteří zmotňují jejich vlastní frustrace pro soudržnost společnosti naprosto zhoubná. To přesně ono. Takže tady, jakoby, že to je zase tím správným směrem, tak on získal spoustu sympatií lajků. On tady dokonce píše, pan Simkanič, učurávající nadšením nad tím, jak se někdo choval arogantně a buransky a hulvácky. A pak se titíš lidé, kteří učurávají nadšením v tomhle tom případě, tak se budou divit, když se hulvácky, buransky chová někdo vůči jejím, jejich favoritovi. A to je přesně, takže tady krásně popsaný dvojí metr, aniž by to možná autor chtěl, tak ho tady takhle mám, protože je přesně to, co mě vadí. Buď budeme odsuzovat vulgaritu, hulváctví vždycky, anebo v zásadě, s tím já ale nesouhlasím, jsme to měli vždycky tolerovat. Není možná ta selekce Tady pěkně jí to nandal, ona to zaslouží a tady se budeme někoho jiného zastávat. Takže za mě krásný, přímo by řekl učebnicový dvojí metr v krystalické podobě a my jdeme na poslední rubriku. Teď mám pro vás velmi zajímavý komentář. Co se stane, když dáte na Twitter, na XCO 10 let starý komentář Petra Fialy z kongresu ODS 2014, ale neuvedete, že to řekl Petr Fiala. Co se stane? No, dostáváte nálepky do proruských švábů, dezolátů, fašistů a nevím co všechno. Pak, když se odhalí, kdo to původně řekl, tak je ticho po pěšině. Nádherné odhalení se povedlo panu Španělovi, který je majitel ECHA 24 a parlamentních listů. Já nejdřív přečtu to, co on zveřejnil. Nenapsal, že to je přímo doslova citace z projevu Petra Fialy. Dostal čout, který vám také přečtu. Teprve poté on řekl, kdo to původně řekl, a ticho. A to je krásné odhálení, navazující na to, co jsem před chvilkou řekl z toho dvojího metr Jana Simkaniče. Mimochodem, i on se tady do toho zapojil. Takže on vlastně si trochu protiřečí. Tak. Budeme bojovat. Ano, je čas znovu začít bojovat. Už ne proti jednomu nepříteli, ale proti těm, kteří demokracii svou hloupostí, ideologickou předpojatostí, obchodními zájmy, multikulturním pokrytectvím a falešnou politickou korektností ohrožují. Možná, že nebezpečí spousta lidí nevidí. Možná o něm nejde v médiích ani mluvit. Možná, kde, kdo, kde koho zajímá jen to, co bude zítra a jak se bude bavit je ale nebezpečí, já ale nebezpečí vidím a bylo by nepoctivé, kdybychom o něm nemluvili. Braňme se těm, kteří nám nenápadně chtějí vzít naše svobodné životy dříve, než bude pozdě. Ještě je čas a ještě máme v ruce vhodné zbraně, právní stát a demokratické rozhodování. Nenechejme si je vyrazit z rukou, potřebujeme jen odvahu a odhodlání. A vážně říkám, i kdyby nás měla být jenom hrstka, my tento boj nevzdáme. Ale málo nás nebude. Mlčící normální většina, mlčící normální většina, jo, když jsem to někdy řekl v minulosti, tak jsem dostal čočku, e, slušných lidí v této zemi bude stát dříve či později zase za námi. Pokrytectví a hlouposti už bylo dost. Pojďme na to znovu sebevědomně a se zdravým rozumem. Jsme součástí kontrarevoluce normálních slušných, pracovitých lidí. Pro ně tu jsme. Tak, já bych to podepsal, jak v roce 2014, tohle, tak i teď tato slova. Mimochodem na tomhle se ukazuje, jak Petr Fiala se neuvěřitelně posunul jo, za 10 let. Přitom Evropská unie, vůči které tohle to bylo zaměřeno zejména, tak ta se posunula podle mě ještě hůř, jako špatným směrem. Jo. Ale, takže by to to platí dneska dvojnásob. Tohle to dneska platí víc, než v roce 2014, jinými slovy. Jo. Naproti tomu Petr Fiala se k tomhle tomu ke svým vlastním slovům už určitě nemá. Jo. No. A co zaznělo v reakci na tohleto zveřejnění? Tady, já vám to přečtu. Tady je takový výběr z hroznu. Radek Pokorný. Moje maminka říká, bože, do čeho si to duši dal? Španěl, jak jste poznal, že ti druzí jsou hloupí? Že jste vydělal peníze na počítačové hře? Poučte nás, jak se to pozná. Musíte na to mít něco nespochybnitelné, když tomu vyhlašujete válku. E, tady Yang Těmink, to je ten Profil, původně anonymní, potom odhalený, že byl placený z úřadu vlády. O tom budu mluvit v příštím díle. Pane Reichle, otazník, hahaha, ha, vtipný, tak to není pan Reichle, to je pan Fiala. Jo? Jan Simkanič, kterého jsem před chvilkou citoval, a vlastně jsem mu poděkoval za ten uh, učebnicový dvojí metr, který on odhalil, majitel Echa 24 parlamentních listů v noci vyhlásil boj a kontrarevoluci. Kontra ne. Jak bylo řečeno, slova Petra Fialy. Petr Honzej. Majitel médií si stěžuje, že v médiích nelze o něčem mluvit. Některé noci bývají fakt náročné. Daniel Foltínek. Trochu Fico, trochu Orbán, trochu Mussolini. Nic originálního zatím. To vidíte, takovýhle nálepky. Petr Fiala. <laughs> Pavel Haraším. Mrdl mu jako fakt slušně. No, vidíte, Ondřej Šimíček. Co DS? Přijde mi to k popukání v nejsvobodnější zemi světa. Ale jo, bavte se dobře. Vzor je co? Slovenští mafiáni, uherský diktátor nebo ruský masový vrah? Abych pak věděl. Johana Hovorková, Forum 24. S tím hnojem, co vydáváte, se laskavě nezaštitujte normálními slušnými a pracovitými lidmi. Mnohým z nich se z toho za co nese to zodpovědnost, chce zvracet a budou to naprosto svobodně říkat. A tady Klein. E, SARS, COVID, likviduje lidem mozky. Bez pochyby je to psáno po jeho, pod jeho vlivem. Pobavil jsem se ho, hodně. Doufám, že autora nepustí k počítači nebo na vycházky. E, těch věcí a těch reakcí bylo více, pak došlo k tomu odhalení. E, většina to promlčela anebo řekla, a to je samozřejmě teďka úplně něco jiného. Za těch deset let se to vyvíjí, jak jsem řekl, za deset let se třeba Evropská unie vyvíjí za mě úplně opačným směrem. Takže to, co tehdy platilo, dneska platí o mnohem, mnohem víc z hlediska pohledu na, na tu normálnost, jak to psal Petr Fiala, na zdravý selský rozum, na, na, na tu svobodu projevu a co všechno by stát měl kontrolovat a tak dále. Tak, takže tímhle s tím bych se s vámi pro tentokrát rozloučil. Opět připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, to je potřeba si neustále připomínat a těším se na vás opět příští